Já mám dva body, dámy a pánové, vážená paní ministryně, paní místopředsedkyně, mám dva body na zařazení. Ten první se týká opět tématu Pražského inovačního institutu. Opět vás tady žádám o to, aby jsme tady zařadili bod, kde bychom přijali usnesení vedoucí k provedení kontroly ze strany NKÚ u Pražského inovačního institutu. Jsem s tím otravný a teď vám řeknu proč. Protože Pražský inovační institut požádal vedení hlavního města o další dotaci novou, 5,3 miliony korun. Tak nevím, kdo si veme na starost to, že na zodpovědnost, že budeme dávat další miliony instituci, na které je podáno několik trestních oznámení a kde jediná šance, jak tam poslat kontrolu NKÚ, je prostřednictvím poslanecké sněmovny. Já už jsem vás tady o to žádal několikrát, není to nic proti ničemu, poprosím, aby ten zbytek, co tady sedí, ještě aby se zeptal svých pražských poslanců, ať už jde o kolegy z ODS, STANu, Pirátů, TOP 09, a teď nevím, jestli jsem někoho nevynechal, tak se jich zeptejte. Myslím si, že ten, kdo to nebude skutečně zametat pod koberec, tak ví, že kolem Pražského inovačního institutu jsou problémy. My to budeme teďka řešit i ve čtvrtek na zastupitelstvu. A jak říkám, ta nová věc, proč tady s tím duje, to, že je tam nová žádost o nový příspěvek. Takže si myslím, že by si to zasloužilo tu kontrolu. A jak jsem vám tady řekl minule, já jsem se obrátil na kontrolní výbor, ten má činnost plnou až do konce roku a odkázal mě na to, abych to navrhl jako bod. Takže to je bod číslo 1, dal bych to dneska po již zařazených bodech, případně alternativně na 18.45, protože si myslím, že to je jenom o tom odsouhlasení toho usnesení, anebo neodsouhlasení, tak to nemusíte to odsouhlasit, ale nějak se k tomu vyjádřit víc než 10 minut, 5 minut to nezabere. Případně jako první bod v pátek, paní místopředsedkyně. Ano, sleduji to, jenom si to chci upřesnit. Po již zařazených bodech, ano. Jedna varianta, ano. Druhá varianta 18.45 napevno a třetí varianta je pátek jako první bod. První, tak, aby to vycházelo, protože nevím přesně, jak tam ty body budou. No a teď mám druhý bod, vidíte, mě ještě jde ta minuta, dvě minuty z toho prvního, tak já to, vidíte, využiju. A ten druhý bod se jmenuje chronologie kauzy Dozimetr. Já jsem o tom chtěl hovořit při tom vyslovování nedůvěry vlády. Nebylo na to moc času. Já bych to i takhle nazval, chronologie Dozimetru a vysvětlení ze strany ministra vnitra. Jak víte, já jsem pražský poslanec i zastupitel, takže jsem v trochu větším detailu než vy. A já vám tady tu chronologii řeknu a z toho vychází několik otazníků, které by bylo dobré, aby tady pan ministr vnitra v tom bodě rozptýlil, pokud to tak není. Únor 2022, v 18. února vychází první článek na Neovlivní s podezřením o tom, že Petr Hlubuček je vyšetřovaný. 19.2.2022 vydává Praha IN článek, který označuje Petra Hlubučka dokonce za člena organizované zločinecké skupiny. A teď to začne být zajímavé. V březnu 2022 Hana Kordová-Marvanová vystupuje ze stanu, ona byla členkou, a poukazuje na podivné praktiky kolegy Hlubučka, a to přímo dopisem, který zaslala Vítovi Rakušanovi. Bavíme se o březnu 2022. 4. května ovšem Pražský sněm hnutí STAN v domě armády na Praze 6, kde vystoupil i pan předseda Vít Rakušan, schvaluje kandidátku, kde Petr Hlubuček je na třetím místě. To má 3 měsíce po prvních článcích, 2 měsíce po upozornění od Hany Kordové-Marvanové. Není možné, aby někdo řekl, že to nevěděl. A teď to začne být ještě zajímavější. Z těch informací, co mám ze strany zdrojů z magistrátu. Ten zátah NCOZ byl 15. června 2022
Nicméně týden předtím pan Hlubuček vyklízí kancelář. Podle zdrojů z magistrátu tam nezůstalo na stole vůbec nic. Žádné papíry ani osobní věci. Den předtím se převádí nemovitosti na partnera. 15.6. je tedy ten zásah a 16.6. brzy ráno je Petr Hlubuček odveden do vazby. Poté hnutí STAN vlastně to všechno háže na Petra Hlubučka, jako by to se týkalo jenom jeho, a tím to vypadá jako, že je konec. Ale když se podíváte, jak to jde za sebou, tak to vzbuzuje prostě jistá podezření. Jistá podezření. Jestli někteří aktéři nevěděli, že policie něco šetří. Jestli nedostali nějaké informace. Jak je možné, že několik obviněných v té kauze dalo plnou moc svým advokátům několik měsíců předtím, než došlo k tomu zásahu. To jsou všechno věci, které by stálo za to, aby jsme tady probrali. A to z toho důvodu, já neříkám, že to tak je stoprocentně, ale ať jde někdo na mikrofon a řekne, že ty informace od policie neunikaly, že nikdo nebyl varován, že to všechno je čisté, křišťálově čisté. V této chvíli je to tak, že to všechno je hozené na Petra Hlubučka a všichni si nad tím umí ruce, ale já si myslím, že takhle jednoduché to není. Takže bych si dovolil tady předložit tento bod s názvem Chronologie kauzy Dozimetr, a to i v kontextu s tím, co se stalo včera, kdy Pražská rada schválila 50-milionovou zakázku pro jednoho z obviněných. Společnost Total Service dostalo 50-milionovou zakázku na e-spis. To je zajímavé. A víte proč? Protože byla o 80 000 levnější než ta druhá v nabídce. To je zajímavé. Tak tam najednou podle zákona údajně se nemohla zvýhodnit ta druhá. A pak tady máme zakázku na Metro D, kde to vyhraje někdo, kde je o 2 miliardy dražší. Tak to mi teda jakoby vysvětlete. To znamená, že ono to není tak, že vy to hodíte na Petra Hlubučka. Ono je to tak, že ten dozimetr tady někde ještě probublává a jeden z obviněných prostě, který spoluvlastní tu firmu, tak vyhraje tady zakázku za 50 milionů korun. A to si myslím, že stojí za to, aby jsme tady probrali, protože pak je druhá alternativa vysvětlení, že se o tom bavit nechcete a že na tom něco pravdy bude. Tak se pak ale nedivte, že se bude pracovat možná třeba s dezinformacemi nebo s misinformacemi, jak jsem se dočetl. No tak když to tady nikdo na mikrofon nevysvětlí a neřekne, jak to bylo a jak ta chronologie jde za sebou, tak se pak nemůže divit, že vznikají různé fámy. Tak já vás poprosím zase ve stejném duchu, dal bych to potom PII, potom Pražském inovačním institutu, to znamená buď po něm, nebo jako druhý bod v pátek. Jestli mě paní místopředsedkyně poslouchá. To znamená, buď dneska potom, jak jsou ty pevně zařazené body, pak se navrhlo to PII a pak tohleto, a nebo jako druhý bod v pátek po Pražském inovačním institutu, alternativně. Jo? Takže ten první můj návrh má 3 alternativy, tenhle ten jenom 2. Ano, jestli ten, jsem to řekl ten srozumitelně. První, ten první návrh zní po ten první návrh. První návrh? První varianta, kdy to chcete zařadit. Jo, ten dozimetr. Jo, dneska po tom Pražském inovačním institutu, který jsem zařadil po těch pevně zařazených bodech, ten druhý, jako druhý bod v pátek. Ano, děkuji vám. Ano, děkuji.